Sponzoři pořadu jsou Autoklub České republiky, Mediasport.cz, motoristický videoserver, Exekuce.cz, exekutorský úřad Přerov, Škoda Auto, generální partner Rally Bohemia. Mladoboleslavsko a Liberecko. Dva kraje, které minulý víkend žili motoristickým sportem, a to neledajakým. Už po 42. se totiž na zdejších technických tratích jela Rally Bohemia. Tato slavná soutěž rok co rok přiláká na start jak nejlepší domácí posádky, tak i kvalitní zahraniční dvojice, a letos tomu nebylo jinak. V neposlední řadě je pak tento podnik tak říkajíc domácím hřištěm pro tým Škoda Motorsport, neboť jak známo, Mladá Boleslav je přeci domovem největší české automobilky. Letošní Rally Bohemia byla ale také soutěží mistrovství Evropy historických aut a i v tomto případě byla na startu pěkná řádka kvalitních posádek. A jak to všechno nakonec dopadlo, to se dozvíte v následujících 40 minutách. Tak se hezky bavte. Slavnostní start se odehrál už v pátek večer, ale závodit se začalo až v sobotu odpoledne. A ještě než se tomu tak stalo, zamířili jsme s kamerou do servisní zóny. Největšími favority byli opět Jan Kopecký s Pavlem Dresslerem. Cítíme se dobře, startujeme tady pod komínem a jsem rád, že přišlo spoustu fanoušků Škodovky, každý tady má zelený brýle a zelený trička, takže už se na to moc těšíme. 2013 vítěz, 2014 vítěz Bohemky, co v roce 2015? No to si musíme počkat do neděle. Myslím si, že tak kolem 2. 3. hodiny odpoledne to budeme vidět. Měli jste test, alespoň to jsem se dočetl, tak co na něm, vyladili jste něco k vaší spokojenosti, nebo bylo to něco objevného? Bylo drobné testování, abychom si doladili setup tady na Bohemku, abychom se s autem cítili dobře, a to si myslím, že se povedlo. Tady startovat v Boleslavi, startovat za Škodovku, ať chcete nebo ne, tak na jezdce to musí vyvíjet určitý tlak. Připouštíte si ho alespoň tady v Boleslavi, protože v těch ostatních soutěžích jste mi říkal, že moc ne, tak tady? Vůbec ne. Vyhrajete? No, pokusíme se o to, ale musím říct, že jak Vašek, tak hlavně Jípík bude hodně rychlej. Ten jsem přijel teďka rozjetej z Polska, takže si myslím, že na to hnedka lítne od první rychlosti, ale my máme v plánu to samé. V předchozích 2 soutěžích měl vítězství na dosah Václav Pech, jenže naposledy v Hustopečích zvolil zcela nevhodné pneumatiky a dámy prominou, jeho mechanici mu to nyní dali doslova sežrat a na Bohemce musel Pech vydržet lecjaký žert na svou osobu. A jak se připravoval na další souboj? Doufám, že svědomitě, snažili jsme se auto udělat tak, jak jsme měli zkušenosti z loňského závodu. Malinko jsme přitvrzovali ještě podvozek, něco jsme dělali s brzdama, takže zastavení jsem docela spokojený, ale teď půjde o to, jak s Petrem se zase do toho závodu rychle dostaneme. Hned začínají hodně rychlostní zkoušky a přece jenom zase ta 3týdenní pauza je na nás malinko poznat. Budeme se snažit od začátku. Naposledy na Hustopečích s vámi nebyla moc řeč, protože jste svým vlastním rozhodnutím přišel o vítězství. Nicméně já tady v servisu jsem viděl, že vaši mechanici vám neodpustí vůbec nic. Je to dobré, že to je v tomto duchu, nebo jste byl naštvaný, když jste viděl takovouhle záležitost typu meteorologa? Tak víte, že kdo nás zná, takže prostě v týmu to takhle bereme a o to se líp závodí, když jeden k druhému si můžeme všechno dovolit a ten druhý prostě tu srandu bere. Takže určitě jsem rád, že kluci tohleto vymysleli zase. Na druhou stranu já vás vím, že jste byl určitě zlomený z toho a byl jste zklamaný. Trvalo to dlouho? Ne, chviličku, prostě to jsou závody, je to rally, samozřejmě jsme vedli, prostě přišla tam jednoznačně moje chyba v rozhodnutí ve volbě pneumatik, ale tak to je. Jak vypadá Bohemka letošní ročník, protože jede se trošku jinak, Mladoboleslavsko je prohozeno s Libereckem a hlavně i do noci? Bude to hodně těžký, opravdu hodně těžký rychlostní zkoušky. Charakter těch rychlostních zkoušek je takový, že v minulosti tu třeba bylo vytáhno trošku bláta v zatáčkách nebo písku, teď je to hodně čistý, takže ta trať se zrychlila ještě. Ta liberecká sekce nebo etapa je hodně technická, opravdu jsou to vložky, takový ten výběr z toho lepšího. Hodně se na to těšíme a zároveň z toho mám velký respekt. Kromě Jana Kopeckého hájil barvy domácího týmu Škoda Motorsport ještě Fin Esa-Pekka Lappi. Posádka Lappi Ferm slavila jen týden před Bohemkou vítězství v seriálu VRC 2, takže do České republiky přijela v dobrém rozpoložení.
Už je to docela dlouhá doba, co jsem u vás nezávodil. Pokud si dobře vzpomínám, naposledy to bylo loni na Barum Rally. Je pěkné tady být, zvláště pak, když je Rally Bohemia domácím podnikem pro Škodovku. Jak moc vám teď může pomoct, že jste před pár dny vyhrál ve své kategorii polskou rally? Je to pro vás výhoda pro tuto soutěž? Abych byl upřímný, tak ani nevím. Přece jen polská rally se jezdí na šotolině, takže úplně jiné podmínky. Navíc je to už docela dlouho, co jsem naposledy jel asfalt. Může to být 3-4 měsíce zpátky. Každopádně je dobré, že jsem tady, protože tohle pro mě bude ideální test před německou rally. A co říkáte nové Fabii R5 nyní po několika absolvovaných soutěžích a dalších najetých kilometrech s tímto autem? Myslím, že jsme už stačili ukázat, jaké možnosti tohle auto má. Je hodně rychlé. Samozřejmě, že nás potkaly drobné potíže, ale stále Fabii víc a víc vyvíjíme, takže jsme o další kousek dál. Měla by být dostatečně spolehlivá. A už teď je to nejrychlejší R5 ve startovním poli. A to je samozřejmě dobře. Vůbec první rychlostní zkouška se jela přímo v Mladé Boleslavi, ale ta opravdová konfrontace přišla až s RZ číslo 2 a tu letos představoval téměř 20-kilometrový Sychrov. Startovní číslo 1 měli na svém voze obhájci vítězství z předchozích 2 let, tedy Jan Kopecký a Pavel Dressler. Pravá 3, utáhne 4, brze 40, levá 10 široká. 40, pravá 8 přes horizont dlouhá. Jan Kopecký šel do čela už v Boleslavi, kde byl rychlejší o 2 desetiny oproti týmovému parťákovi Lapimu. A to se mu povedlo také na Sychrově. Tam přidal dalších 9 desetin ke svému náskoku. Jan Kopecký zvítězil i ve 3. RZ a znovu to bylo jen o desetinky před Esapekou Lapim. Ve 4. zkoušce ale Kopecký přišel o rovnou polovinu ze svého drobného náskoku. Přesto byl ale v dobré náladě. Ale spokojení jsme, Bohemka je nádherná, náročná, je tady spousta diváků, auto funguje skvěle, takže snažíme se toho užívat. Teďka jsme tady dělali obrovský smyky, když teda nechtěně, ale doufám, že i divákům se to líbí. Esapeka je kousíček za vámi, tak jaké je to v interním souboji Škodovky? No, tak je to natěsno, jo. Podle těch výsledků to je vidět a uvidíme, jak to půjde dál, jak půjde rychle tady a teď nás čekají ty samé ložky, ale za tmy, takže to bude asi velká výzva pro všechny. Finský pilot ve službách českého týmu vstoupil do Rally Bohemia opravdu ve velkém stylu a důkazem budiž jeho dílčí vítězství ve 4. rychlostní zkoušce. Jak jste však viděli, neobešlo se to bez drobných chybiček, což ale Lapy ho nijak výrazně nespomalilo a už vůbec nerozhodilo. Po první sekci byl průběžně druhý, jen vteřinu za vedoucím Kopeckým. Teď to byla paráda, až tedy na tu poslední zatáčku. Ta opravdu neskutečně klouzala. Prostě nešlo zůstat vevnitřku za žádnou cenu, ale je to moc a moc pěkná bitva. Čtvrtí, třetí, čtvrtí a druzí. Takový vstup do soutěže měli Václav Pech a Petr Uhel. Stále ještě úřadující mistrovská posádka, závodící s tímto Mini S2000. Popravu rovně, váže pravá 1, váže horizont rovně, do brzda levá 1, váže pravá 6. Jak jste viděli, Pech nijak výrazně nezaspal, ale na 2 soupeře před sebou v první sekci sobotní etapy jednoduše nestačil. 8 dlouhá ve výjezdu klouže, cíl, váže pravá 7, utáhne 78 dlouhá. Tak tam mi vůbec nesedla. Tu jsem si neoblík, co? To bylo vidět. To bylo vlažný. Tu jsem si neoblík. Navíc jste teď i slyšeli, že 3. RZ plzeňskému soutěžákovi moc nevyšla. Jo, docela dobrý. Nepovedla se nám ta prostřední rychlostka, protože prostě jsem špatně zvolil tempo, netrefil jsem se do brzd a celá ustála za prd. Ale jinak je to moc hezký svezení, strašně super atmosféra lidí, hezký vložky, opravdu těžký a jedeme prostě co umíme, víc neumíme. Tohle už jsou Jan Dohnal a Jakub Venclík.
Až tady na Bohemce začala posádka extovárního Fordu Focus VRC zúročovat dosud nazbírané zkušenosti s tímto bezesporu velice složitým vozem. Ve 2 ze 3 letošních startů dohnala zastavila byť drobná přesto technická závada. Tak technika funguje od začátku fantasticky. Ty 2 problémy, které jsme měli na Šumavě a v Hustopečích, to byly prostě malichernosti, daň za nový auto, všichni se to učíme. Jinak můj tým odvedl naprosto skvělou práci, ta technika je komplet zrepasovaná po země a ty zásadní věci prostě celou dobu fungují bez problémů. Pak řešíme nějaký kraviny, čidla, elektriku. Teď třeba máme zavřený mezinápravový diferenciál, tak nám to nezatáčí, nebo zatáčí to blbě, je to takový divný. Ale jako to jsou všechno věci, které vyřešíme, vychytáme a svezení je to krásný. Jan Dohnal byl po 4 zkouškách na pěkném 4. místě a o 1 příčku níž figurovali Roman Odložilík s Martinem Turečkem. 60 vlásenkou, pravá 4 plus ven, jo. 30 pro brzdy, pravou 4 utáhne za strom. Do levé 8 kat. 100. Brzda pravá 5 ven. Jak jste viděli, ani posádka Fordu Fiesta R5 to neměla snadné. Odložilík se však srdce šikovně vyhnul. Ve velmi dobré a zároveň bojovné náladě vstupovali do Rally Bohemia Pavel Valoušek a Veronika Havelková. Po první sekci patřilo posádce Škody Fabia S2000 místo 6. a ztráta na 5. Odložilíka v tu chvíli činila 5,5 vteřiny. Pomineme-li 2 ojedinělé starty na Bohemce v letech 2009 a 2010, je to už skoro 10 let, co se na domácích tratích pravidelně objevoval liberecký Štěpán Vojtěch. Tento bezesporu šikovný pilot si ale loni na podzim pořídil extovární Peugeot 206 VRC a s ním se objevil také na startu letošní Rally Bohemia. A jak se mu tento comeback líbil? Nevím, zatím, když takhle koukám podél, tak jsem ztracený v kalendáři, jaký je rok. Takhle ještě vidím tady taky. Zatím dobrý, zatím si to užíváme, máme drobný problémy s autem, ale vezeme se, dělá nám to radost, lidi jsou, počasí, takže zatím super. Navíc jedete velice rychle. Tak o to se na závodech dělá. Vojtěch ze svého závodního umu nic nezapomněl a nepřišel ani o svůj typický smysl pro humor. Tohle už je ale Jan Sýkora s Fordem Fiesta R5, který byl po 4 zkouškách na 8. místě a na 7. Vojtěcha ztrácel necelých 15 vteřin. Letošní sezona bohužel nevychází podle představ Miroslavu Jakešovi a Rally Bohemia na tom nic nezměnila. U Citroenu DS3 R5 posádky Jakeš Novák totiž nevydrželo zavěšení pravého předního kola, a to už ve 2. rychlostní zkoušce. Poté, co posádky po absolvování první sekce zamířily do servisní zóny v Mladé Boleslavi, následovala sekce 2, čítající 3 rychlostní zkoušky. Ani ty však nic nezměnily na průběžné 8. příčce Jana Sýkory a Štěpána Palivce. Ze 2. až na 7. místo se však stačili propadnout Finové Esa-Pekka Lappi a Janne Ferm. Posádka tovární Fabie R5 totiž začala riskovat ještě o něco víc. 9 oikea täys huonolle 171. Vasen täys miinus yli hämää 121 oikea M. Ve 2. průjezdu Sichrovem zajel Lappi prakticky totožný čas jako vedoucí Kopecký, ale pak už přišly chyby. Liian pirun pitkä oikea hidas loiva alku lopussa. Toto lehké ťuknutí do stromu ještě neznamenalo víc než nevelkou časovou ztrátu, ale Lappi následně chyboval ještě jednou a to už odneslo levé zadní kolo jeho speciálu. Tovární posádka tak musela z auta ven a uprostřed RZ měnila kolo. U Fabie R5 bylo navíc lehce ohnuté rameno, takže Esa-Pekka Lappi zakončil první etapu se ztrátou 2,5 minut na čelo. O 1 příčku si ve srovnání s odpolední sekcí pohoršili Roman Odložilík s Martinem Turečkem, kterým se tentokrát nevedlo tak dobře jako naposledy v Hustopečích. Do pravé 3 minus kat. 40 levá 1 středem po pravu, 20 pravobrzdí levou 3 plus delší přes horizont. Zatímco minule na Jižní Moravě pilot Fiesty R5 ztrácel po prvním dni na čelo jen zhruba 3/4 minuty, tady to byly už minuty 2 a k tomu ještě 17 vteřin. O jedno z největších překvapení se pak bez pochyby postarali Štěpán Vojtěch s Michalem Ernstem,
kteří se už v první etapě dokázali probojovat do první pětky absolutního pořadí. Vojtěchova 206 VRC je sice extovárním speciálem, ale už 16 let starým a tak se moc nečekalo, že by mohl tento vůz atakovat první pětku. Mnohem modernější, i když už také ne nejnovější techniku v současnosti využívá Pavel Valoušek. Pravé 3 levá 9 Tornadino a 80 pravá 2 full odboč a 70 brzda pravá 8 utáhne odboč. Valoušek byl s Fabií S2000 po první etapě čtvrtý a necelých 16 vteřin ztrácel na provizorní stupně vítězů. Byla to ztráta na Jana Dohnala, který se s Fordem Focus VRC vyhoupil na moc pěkné 3. místo. A polepšili si také Václav Pech s Petrem Uhlem, kteří po zaváhání Lapyho poskočili na druhou příčku. Brzda, levá 78, dlouhá utáhne 8, dlouhá. Dopraví 89, dlouhá rozbalí 100, brzda pravá 8, dlouhá. Pech se snažil ze všech sil a přesto, že si tuto jízdu na hraně užíval, na lídry průběžného pořadí to nestačilo. Jan Kopecký s Pavlem Dresslerem vyhráli v sobotu 6 rychlostních zkoušek a to se jich jelo celkem 7, takže dominance tovární posádky týmu Škoda Motorsport byla markantní. Podporováni spoustou fanoušků pak Kopecký a Dressler dovezli svůj vůz úspěšně do cíle první etapy. A v momentě, kdy posádky mířily do závěrečné servisní zóny, panovala už bezvýhradně noc. Jan Kopecký si kromě 6 dílčích vítězství v RZách přivezl i náskok více než 35 vteřin na druhého Václava Pecha. A to byla velice dobrá výchozí pozice pro následující etapu. Na druhou stranu do cíle bylo ještě poměrně daleko a rozhodnuto zdaleka nebylo. A jak viděl Jan Kopecký první den Rally Bohemia? Snažíme se jít rychle, bez chyb a samozřejmě bez zbytečného riskování, protože pořád přemýšlíme nad českým mistrákem. Váš největší konkurent v rámci českého mistráku, Vašek Pech, tvrdí, že už to víc prostě v jeho podání nejde. Jak je to ve vašem podání? Je to hrana nebo je tam ještě nějaká rezerva? Tak já samozřejmě chci závodit, takže jsem si chtěl pohlídat ještě Sapeku, ale ten teďka začal si hodně riskovat, protože dvakrát vyletěl ven, ale vlastně je to mladý kluk, učí se, takže my si jedeme to svoje a jak jsem říkal, pro nás je důležitý český mistrák, takže to znamená, kdyby to byl nějaký bezhlavý souboj, tak do toho bych se asi s Sapekou nepouštěl. Situace, kdy jeden ze 2 kohoutů na jednom smetišti měl navrch po jedné etapě, to už jsme tady zažili, pak se to všechno obrátilo. Tak co udělat pro to, aby se to v tomto případě z vašeho pohledu nestalo? No doufujeme, že zítra nebude kumelit. A ne, musíme samozřejmě jít rychle a auto si myslím, že je spolehlivý, ale tak je to jenom technika. Je to rally, stát se může cokoliv. Tam máme ještě 3 rychlostky, poměrně těžký a budeme se snažit tak jet stejně rychle jako dneska. Dobrá nálada panovala také v Eurooil Invelt týmu, za který už dlouhá léta závodí Václav Pech s Petrem Uhlem. Druhé místo bylo za dané situace maximem možného. Nás zajímalo, jak se mistru republiky v sobotu líbilo na rychlostních zkouškách. Opravdu parádní svezení, myslím si, že jedeme dost rychle, nebo s Petrem jsme se na tom shodli. Ta jízda je opravdu na hranici našich možností a za to jsme šťastní. Přesto, ve srovnání s těmi předchozími soutěžemi, ta ztráta je najednou viditelnější víc na Honzu, na rozdíl od těch předchozích soutěží, kde to bylo naopak trošku. Tak čím myslíte, že to je? Možná, že charakterem rychlostních zkoušek, opravdu my jedeme opravdu jakoby rychle, auto funguje parádně, zase jsme si něco tady před soutěží udělali s podvozkem a je to změna k lepšímu, cítím to, ale prostě nemůžeme už víc. Je to prostě náš limit a víc to neumím. Tentokrát je ta role, dejme tomu, řekněme, prohozená, tak možná, že na psychiku je to třeba i lepší trošku, není? Nevím, já prostě vím, že prostě myslím, jakoby nic neuděláme, z naší strany je tempo daný a uvidíme, co Honza. Na bronzovém stupínku první a mimochodem zvlášť bodovanou etapu dokončili Jan Dohnal s Jakubem Venclíkem a to byla pozice, na které se tato posádka ještě s Focusem VRC nikdy nepohybovala. Jan Dohnal s tímto autem kousek po kousku zrychluje a nás zajímalo, jaká byla sobotní etapa z jeho pohledu. Tak zajímavá určitě byla, já mám velkou radost, že jsme se po hustopečích posunuli dál s tím autem.
Vyřešili jsme spoustu drobných technických věcí, se kterými jsme si úplně nevěděli rady, ale to je prostě daný spíš neskušeností. Jinak musím naopak před svýma klukama hluboce smeknout, protože to auto zrepasovali a po technické stránce všechno funguje bezvadně. Sice jsme letos 2 problémky měli, ale to byly vždycky opravdu úplný maličkosti, které jsme okamžitě vyřešili a ty vyplývají prostě z toho, že je to nový a všichni se to učí. Ale tady jsme zvládli všechny starty do rychlostek, zvládli jsme průjezdy všema retardérama, je tady krásná tráť a pomáhá nám inženýr Semsportu, který nám pomohl milion otazníků vyřešit. Takže to je znát a posunuli jsme se a máme z toho velkou radost. Ano, na Bohemce většinou, a je to i letos, je konkurence zase o kus silnější a figurovat tady na 3. příčce na pódiovém umístění po první těžké etapě, to asi musí hřát. To v každém případě. Výsledek tady jako pro nás nebyl prioritou, my jsme si dali nějaký cíl pozbírat zase kilometry, zkušenosti a trošku se pokusit pracovat na nastavení a na dalších věcech, které nás u toho auta ještě trochu trápějí. A tyhle ty malé kroky postupně děláme a ten výsledek je velký bonus. Co udělat pro to, abyste zítra odpoledne vystoupili na tu opravdovou bednu? Tak dohodli jsme se s klukama, že zkusíme změnit setup, takže pojedeme tvrdší pružiny, zítra jsou ty tratě malinko rychlejší, širší a přijdou mi rovný, takže zkoušíme tvrdší pružiny. No a uvidíme, jak se vyspíme, no a o tom to bude. V nočním servisu jsme zavítali také do zázemí Štěpána Vojtěcha a Michala Ernsta. Ti většině fanoušků připravili nemalé a příjemné překvapení. Jo, tak my jsme na to hrozně rádi, my jsme opravdu vůbec nevěděli, já jsem dlouho nezávodil, že člověk vypadne hlavně z rozpisu. Vždycky mě překvapí, že když sednu i po delší době do auta, tak ty návyky se nějak objeví, jo, jako opravdu nevím, co se bude dít, nevím, jestli budu ubírat a co, vždycky to nějak přichází slušně, ale je problém věřit tomu rozpisu a v těch prvních průjezdech prostě člověk nechce si vytvářet problémy, ale ty časy nás hrozně překvapily, milé. My jsme sem nepřijeli časy, ale na druhou stranu máme helmu, vždycky jsme se snažili jet co nejrychlejc a pro ten náš pocit, takže teď jsme se svezli docela hezky na tom druhém Sichrově. Já z toho mám jakoby bezvadný pocit, protože kluci si mákli, na testu nám z toho vypadly nějaký zuby a samozřejmě nemáme na to moc dílů, takže kluci jeli 2 dny non-stop, ale viděl jsem i na nich, jak jsou prostě kouslí, jak ta normální práce je něco, ale závody jsou prostě vášeň a na nich bylo vidět, jak nechtějí pustit kostičku a dělali všechno pro to, aby se auto zprovoznilo a teďka to funguje. Když vás vidím, poslouchám, nemáte chuť se někdy do rally vrátit, nechci říct na plný úvazek, ale trošku častěji než jednou za x let? Tak to bych nevylučoval, ale ono skloubit to, problém je ten, že teď jsme přišli a všichni nás tady plácají po zádech, že jedeme hezky a rychle a blablabla. Ale kdybychom jeli po druhý, po třetí, tak už si na to všichni zvyknou, samozřejmě i my, a budeme chtít zrychlovat. A s tím autem to bude problém, protože na něj není moc dílů. Samozřejmě nejedeme ani na svý hraně, ani na to auta, ale nejedeme zase úplně pomalu, takže není tam moc velký posun a co, tak bychom prostě nebyli 5., byli bychom 3., jo, prostě a stálo by to veliký úsilí. Takže já úplně si to nemyslím. Na druhou stranu pokaždý se vždycky rád sednu do jakýhokoliv závodního auta, protože to prostě máme jakoby v krvi. Štěpán Vojtěch by konkurenci v domácím šampionátu určitě posílil, o tom není pochyb. Tak to tedy vypadalo průběžné pořadí po první etapě a celkem 7 rychlostních zkouškách. Nejlépe našlápnuto k vítězství měl Jan Kopecký. Tratěmi letošní Rally Bohemia projel rekordní počet posádek, kterých bylo více než 200, a řadili se mezi ně také dvojice takzvaných rally legend. Pozvání pilotovat historický Opel Kadett Coupé neodmítl bývalý tovární jezdec Škodovky a naposledy týmu Hyundai Motorsport, Finn Juho Hänninen. Oikea 3. Vasen tiukka pitkä. 100. Vasen pitkä 4. Rallyové legendy jako jediné nejeli na čas, ale přesto se Hänninen fanouškům předvedl jako správný Seveřan a za půjčeného kadeta pořádně prohnal. V rámci této kategorie se představilo i toto legendární Audi Quattro skupiny B a za jeho volantem seděl opět Petr Žáček. Toho navigoval neméně legendární kopilot Oldřich Gottfried. A například s tímto krásným BMW 3.0 CS se divákům představil Petr Kačírek, který se svým bavorákem absolvoval už slavnou rally La Carrera Panamericana.
Na Bohemce ale historici také závodili a v rámci domácího mistráku na cenný bronz dosáhli Petr Michálek s Romanem Mariškou a s vozem Suzuki Swift GTI. Hezký souboj o vítězství pak svedl Břetislav Enge, kterého opět ve Škodovce 130 LR navigovala dcera Lucie. Tato posádka nakonec skončila druhá, když o 35 vteřin zvítězili největší favorité Jan Krejča a Pavel Šárka. Také oni jeli se 130 LR a velkým úspěchem je pro ně taktéž 5. příčka v rámci mistrovství Evropy. A to jsou 3 nejúspěšnější posádky v rámci domácího šampionátu historiků. Že se i mezi posádkami historických aut v současnosti tvrdě bojuje, o tom vlastně svědčí i tento záběr. Přední posádky mistrovství Evropy svou techniku vůbec nešetří a někdy to skončí i havárií. Nic podobného nepotkalo tuto posádku dalšího Porsche 911, kterou tvořili Carlo Marenzana a Luca Beltrame. Italové tady vybojovali bronz. Stříbro potom zamířilo do Švédska, protože s tímto Porsche 911 RSR závodil Mats Mirsel. A toho dělilo od vítězství 26 vteřin. Právě o tolik totiž v Rally Bohemia zvítězil Ital, závodící pod pseudonymem Pedro. Vidíte, že Pedro se s překrásnou a legendární Lancia 037 Rally vůbec nemazlil a že i přes svou zdravotní indispozici bojoval jako lev. Nás potom v cíli zajímalo, jak si tento Ital Rally Bohemia užil. Víte, bylo to pro mě velice těžké, protože už po první rychlostní zkoušce jsem měl velké bolesti. Mám nějaké problémy zdravotního charakteru, ale prostě jsme se rozhodli, že budeme závodit. Dnes jsme vyhráli hodně rychlostních zkoušek a nebylo to nic jednoduchého. Někdy jsem trošku víc bláznil, ale když bylo na RZ-ách tolik lidí, nešlo to jinak. Navíc Lancia 037 Rally je prostě nejlepší auto. Také podnik Evropského mistrovství historických aut se rozhodně povedl a to bylo ostatně vidět i na samotných aktérech tohoto seriálu. Teď už ale zpět do současnosti. Na 8. místo se v neděli posunuli Jan Černý s Petrem Černohorským a Skoda Fabia S2000. Jan Černý jel ve druhé etapě o poznání lépe než té první. Na 7. příčku klesli Roman Odložilík s Martinem Turečkem, kteří si od Bohemky slibovali možná o trochu víc. K velké stíhací jízdě se ve druhé etapě nadechli Finové Esa-Pekka Lappi a Janne Ferm, kteří v dopolední sekci vyhráli 2 ze 3 RZ, což je posunulo na průběžné 6. místo. A vzhledem k jejich ztrátě na soupeře před sebou se dalo očekávat, že půjdou ještě výš. První 5 pak i nadále hájili Štěpán Vojtěch s Michalem Ernstem, kteří se navíc přiblížili ke 4. v pořadí. Těmi byli stále Pavel Valoušek a Veronika Havelková. Valoušek ale v neděli ráno nezvolil správné pneumatiky a toho stálo dost času. V klidu tak mohli být Jan Dohnal s Jakubem Venclíkem. Jejich náskok na 3. příčce totiž překročil hranici 50 vteřin. Dohnal ale se svým Fordem Focus VRC jednou dosti silně udeřil a bylo to na úplném konci krátké staroměstské RZ, což nebyl zrovna šťastný moment. K žádné změně pak nedošlo na 2. místě průběžného pořadí, které i nadále patřilo Václavu Pechovi a Petru Uhlovi. Levá 7 utáhne dlouhá plus málo. 50, levá 1 popravu váže brzda levá 9 plus. Pech jel se svým mini stále velice rychle a atraktivně, ale na posun pořadím vzhůru to nestačilo. Vedoucí příčku si totiž s velkým přehledem kontrolovali Jan Kopecký s Pavlem Dresslerem. Pravá 6 pravy. A doprava je 5 plus dlouhé. 50. Vítězný hat-trick v Rally Bohemia měl tedy tovární pilot na dosah, protože po 10 odjetých RZ-ách vedl o víc než 40 vteřin před druhým Pechem. Před závěrečnou sekcí, která už měla jen 2 zkoušky, tak v týmu Škoda Motorsport panovala uvolněná nálada, což potvrdil i kopeckého navigátor Pavel Dressler. Jedeme naprosto v klidu, bez zbytečného riskování.
ale jedeme rychle, aby jsme se udrželi v tom závodním tempu, protože to je to důležité. Člověk, když si to závodní tempo neudrží, tak pak je jednodušší udělat chybu, takže se snažíme jet tak, abychom tu chybu neudělali a dojeli do cíle na tom prvním místě, které teďka s celkem pěkným náskokem máme. Charakter těch dnešních zkoušek oproti včerejšku je to hodně jiné? Naprosto jiný, protože ty boleslavské zkoušky, které se vlastně jdou tady kolem té Mladé Boleslavi, jsou charakterově spíše rychlejšího průměru, jsou tam dlouhé roviny až 500-600 metrové, je tam více retardérů, je to na širší cestě, uklouzaném asfaltu, kdežto ten včerejšek byl spíše takový trošku techničtější v lese i uskákané místa, takže úplně dvě rozdílné etapy. On za vás nezlobí v autě? Nezlobí, já doufám, že já jeho taky ne. Se skutečností, že v této soutěži vlastním přičiněním na vítězství nedosáhne, se v této fázi už smířil Václav Pech, který byl ale i tak spokojený a náladu mu to nijak nekazilo. V předchozích soutěžích sezony Pech Kopeckého trápil mnohem víc, ale tady to prostě a jednoduše nešlo. A tak se nabízela otázka, zda ho i tak závody baví. Myslím, že jo, opravdu je to krásné svezení, shodli jsme se s Petrem, že jedeme na doraz to, co umíme, využíváme auto, jak můžeme, opravdu hezký svezení, hezký rychlostní vložky, rychleji už neumíme, takže jsme spokojení s tou jízdou a držíme druhé místo na Bohemce, perfektní. Podle toho, že byla zrušená RZ Lobeč vinou průměru vysokého, tak to musel být velký letecký den tam. Tak ono i Vinec je rychlej, je to uměle stražený retardérama, ale ty vložky víceméně známe, že jo, takže s vrcema to bývávalo rychlejší, tenkrát byly průměry 130, nebo směny se z průměry 130, nebyly tam tolik retardérů, takže nic novýho. Jen dvě RZty pak od životního výsledku dělili Jana Dohnala a Jakuba Venclíka a pilot Focusu VRC si jízdu na Mladoboleslavsku navíc velice užíval. Změnili jsme včera ve velkém servisu nastavení podvozku, cítím se v tom autě líp. Myslím si, že ještě nějaké rezervičky máme, ale už se začíná jet poměrně rychle, mám z toho obrovskou radost a jsme v pohodě, krásně to funguje všechno. Teď uvidíme, jestli dojedeme do cíle, na té staroměstské jsme si před cílem vytvořili problém, tam jsou dva retardéry na kočičích hlavách. Ten první jsem přejel v pohodě, ten druhý to dostalo strašnou ránu na spodek, prorazil jsem volejový chladič, takže to kluci nějak provizorně opravili a doufám, že to vydrží do cíle. No. Takže to, že je teď zrušená vinou rychlostního průměru Lobeč, vám možná ani tak nevadí? Tak z pohledu dojetí a rizika, že z toho bude utíkat volej a poškození motoru určitě. Z pohledu jezdeckého mě to mrzí, že ta rychlostní zkouška je moc hezká. Ještě než se dostaneme k úplnému finále letošní Bohemky, podíváme se, jak dopadla tato soutěž v nižších kategoriích. V takzvaných dvoukolkách obsadili konečné čtvrté místo Patrik Rujbr s Ondřejem Krajčou, kteří s tímto Renaultem Clio RS R3T zaostali za pódiovým umístěním jen o pouhých 6 vteřin. Právě o tolik rychlejší v součtu všech RZ byli Filip Mareš s Janem Hlouškem a s vozem Škoda Fabia R2. Mareš byl třetí a druhou příčku obsadili David Tomek s Markem Zemanem, tedy posádka tohoto Renaultu Clio R3. Roli největšího favorita dvoukolek potom jednoznačně potvrdil Egon Smekal. Pilot Citroenu DS3 R3T, navigovaný jako obvykle Monikou Hübnerovou, neponechal nic náhodě a zvítězil s náskokem 3 minut a 41 vteřin na druhého v pořadí. V produkčních autech třídy 3 měl Bohemku na vítězství rozjetou Josef Semerád, ale pilot Mitsubishi Lancer Evo 9 svou snahu až do konce nedotáhl. Semerád jezdí stále velmi dravě a jen 2 zkoušky před cílem se mu to vymstilo. Posádka Semerád Kotal přišla okolo a musela odstoupit. Na třetí místo se tak posunuli Martin Březík s Markem Omelkou, další dvojice závodící s Lancerem Evo 9. Stříbro v této kategorii vybojovali Poláci, jmenovitě Jaroslav a Marcin Šejovi, kteří letos na našich tratích závodí se Subaru Impreza STI. Tohle už je ale vítězná posádka produkčních aut. Úřadující mistři republiky Jan Votava s Františkem Synáčem. Votava je dlouhá léta věrný vozu Mitsubishi Lancer Evo 9 a s tímto autem tady na Bohemce tentokrát vyhrál o zanedbatelných 5 vteřin. Ale zpět na špici absolutního pořadí. Jak už bylo řečeno, rychlostní zkouška zvaná Lobeč byla ve druhém průjezdu zrušená a na vině byl vysoký rychlostní průměr v prvním průjezdu. Ani to však nakonec nijak nepomohlo Janu Dohnalovi, protože pilot Fordu Focus VRC v samotném závěru soutěže vinou technické závady musel smolně odstoupit. Jan Dohnal a Jakub Venclík jeli svou asi dosud nejlepší rally a velice cenné třetí místo na Bohemce bylo
opravdu na dosah. Každá rally však končí až na cílové rampě a tam tento extovární Ford bohužel nedojel. Na 8. místě tak byli klasifikováni Jan Černý s Petrem Černohorským z Fabii S2000 a jen necelé 2 vteřinky před nimi skončili jako 7. Martin Vlček s Jindřiškou Žákovou. Ti přesedli z Fabie S2000 do Subaru Impreza VRC a to je samozřejmě změna velice výrazná, takže se Vlček podstatnou část soutěže s tímto autem učil. 6. příčku obsadili Roman Odložilík s Martinem Turečkem a to nebyl výsledek, který by posádce Fordu Fiesta R5 udělal moc velkou radost. Ve srovnání s vydařenými hustopečemi to byl propad o 3 místa dolů. První 5 na Bohemce uzavřeli Pavel Valoušek a Veronika Havelková. Levá 5 před hranu a hned pravá 10. Do levé 7, cíl 60, levá 5 na most, 60 horizontu. Valouška v samotném závěru přeskočili hned 2 soupeři a jedním z nich byl mocně finišující Esa-Pekka Lappi. Tovární pilot domácího týmu tak alespoň trochu napravil své sobotní zaváhání a především jeho 5 vyhraných RZ ukázalo, že se na asfaltový povrch umí tento dravý Fin poměrně rychle zadaptovat. Lappi se posunul ze 7. na 4. místo. A přestože se opravdu hodně snažil, jeho stíhací jízda už nestačila na překonání navrátilce na domácí tratě Štěpána Vojtěcha. Vojtěch s Ernstem, nebo chcete-li Brouk s Mišákem, totiž předvedli comeback jako hrom a se svou letitou 206 VRC překvapili i sami sebe. Vojtěch krátce po cíli ještě nevěděl, zdali bude třetí, ale pocit z jízdy na poslední RZtě měl dobrý. Já doufám, že jo, protože neudělali jsme žádnou zásadní chybu, jeli jsme nějak normálně v tempu, o něco líp než v prvním průjezdu, takže já doufám, že jo, ale továrna je továrna. Bedna na Bohemce po tolika letech, to je skoro sen? Ne, tak je to úplně na dočekání, my jsme nadšený, protože opravdu jsme se přijeli svízt, vyšlo to takhle a je to opravdu na dočekávání, protože my jsme si chtěli hlavně udělat radost, ukázat se fanouškům, to si myslím, že vyšlo a navíc jsme se opravdu hezky svezli a padaly tam hezký časy potom, takže to nemohlo být lepší. Na lepší než na 3. místo však liberecký pilot pomýšlet nemohl, protože první 2 příčky drželi pevně v rukou 2 nejrychlejší borci současnosti a jedním z nich je Václav Pech. Do levý 1, probrzdí, dopraví 78, utáhne 8, rozpalí. Václav Pech s Petrem Uhlem tentokrát nesvedli tak těsný souboj o vítězství, jako tomu bylo v předchozích podnicích sezony. Nicméně pohled na jízdu posádky vozu Mini S2000 byl opravdu parádní a výsledkem toho bylo 2. místo v cíli. Nás zajímalo, zdali jsou obhájci titulu i se stříbrem na Bohemce spokojení. Ale jo, jelo se opravdu rychle, tady ty rychlostní zkoušky jsou rychlé, ale cítili jsme na to, že nemáme na to Honzu dohnat, snažili jsme se jet podobný tempo jako on, kdyby měl případně nějaký technický problém nebo chybu, ale jsme šťastní na Bohemce 2. místo v takovéhle konkurenci, jaká se tu dneska sešla. Tolik lidí, taková atmosféra perfektní, takže opravdu jsme spokojení. A teď vás čeká obhajoba vítězství na Barunce. Tak jo. 8 vyhraných rychlostních zkoušek a vedení od začátku až do konce. V takto velkém stylu projeli 42. ročníkem Rally Bohemia Jan Kopecký s Pavlem Dresslerem. Startovat za domácí tým Škoda Motorsport v Rally Bohemia to na jakoukoliv posádku klade nemalé nároky a Kopecký s Dresslerem netvoří žádnou výjimku. Tato sehraná dvojka to však zvládla s velkou bravurou a zcela zaslouženě zvítězila. Samozřejmě jsme spokojení, vyhráli jsme, myslím, že po 3. v řadě, takže maximální spokojenost a velké poděkování patří týmu, protože pořád od nich máme podporu a doufám, že i další starty budou následovat v podobném gustu. Připadá mi, že Fabie R5 je čím dál rychlejší. A tak doufám, že ještě rychlejší bude, samozřejmě jsou místa, kde ještě se dá zlepšit, ale to je jako s každým autem, takže my máme výhodu v tom, že opravdu ten tým neusne na vavřínech a dál tvrdě pracuje a to si myslím, že přináší ty výsledky. Jan Kopecký a Pavel Dressler vyhráli i 4. soutěž letošního domácího šampionátu a zatím tedy zůstávají neporaženi. Tentokrát to bylo vítězství přesvědčivé a jen 2. příčka Václava Pecha ještě nedovolila Kopeckému oslavit titul letošního mistra České republiky. Jan Kopecký má v tabulce velice slušný náskok, ale rozhodnuto ještě není. A z pohledu fanoušků České rally je to jen dobrá zpráva, protože o titul se pojede také příště.
Letošní Rally Bohemia je tedy za námi a je třeba říci, že se tento ročník slavné soutěže opravdu vydařil. Bohemka se opět ukázala jako velice těžká a zrádná soutěž a její technické tratě leckoho vytrestaly. Dalším podnikem kalendáře bude neméně náročná zlínská Barum Rally, která se pojede jako vždy na konci prázdnin. Fanoušci se tedy mají opět na co těšit. Z Rally Bohemia je to ale už opravdu všechno. Díky za pozornost a s kvalitním rally sportem brzy nashledanou. Sponzoři pořadu jsou Autoklub České republiky, Mediasport.cz, motoristický videoserver, Exekuce.cz, exekutorský úřad Přerov, Škoda Auto, generální partner Rally